Ahoj lidi, zdraví vás Koko. Vítám vás u svého druhého pohledu na hru Alien Isolation. Tady jsem končil, bohužel jsem to musel dát od začátku, protože jsem si to neuložil. A no, jdeme pokračovat. Máme se dostavit, najít Tylerovou, která se teprve dostává z toho, z nějakého hyperspánku. Kudy půjdem? Kudy? Já nemůžu za boha běžet, ještě teď, nevím proč. Čím to je? Pěkný, jak to kouří. Moment. Jen jsem si udělal fotku. A tady máme. Taylor, good morning. No, tak pokecej. Nemůžeš mluvit rychlejc. Sorry. Cítím se na chcípnutí. To já taky vždycky cítím ráno stávat do práce. Jaká radost. Takový hyperspánek, kdo by ho nebral, na půl roku se prospat. Energetická sada, sebrat. Konec. Tak co tu seberem? Kávovár. Rádio. Necháme ho dál. It's okay. We'll both get what we want, right? Have you seen Samuels? He's probably been up for hours. Použij terminál. No nic, jdeme na můstek. Budeme přilétat k Sevastopolu, ke stanici. Akorát je mi divný, protože myslím, že vednice z filmu ve Třelce Sevastopol vybouchl, ne? No, jen jsem se ustíl, jestli mám zaplit mikrofon. Nerad bych zase natáčel 14 minut a pak zjistil, že měl vyplý mikrofon. No tak dělej, čeká se na tebe. Ty androidi jsou pomalí. Hope you all had a restful journey. The Torrens is in very good order for an old M-class captain. She was a wreck. To víš, že je to android, člověk by se jaké nešplhal. She pays for herself now. You said we're approaching Sevastopol station. Are we docking? I believe your contact is Marshall Waits, is that Tak right? mám zmatek, Sevastopol v tom filmu na konci vybouchnul, nebo něco zbylo? Nebo to bylo předtím? In and out. Connor, how we doing? Pokud někdo víte, můžete napsat. Ať mi trochu objasníte. Does everyone have their briefing documents? You can watch the approach on the monitors. Jasně, vezmu si dokumenty, se najdu. Tak, letíme. Can we see it? Switch to monitors. To Sevastopol jsou station. monitory, tyjo. CRT display. Damage? Looks like damage. Punch up 74, tight angle. Looks like the dry dock bay is screwed. I can't bring the Takže na Torrens tom into hodně that. špatně, to je možná po tom výbuchu. This is a commercial vessel, Torrens out of St. Clair, registration Já number myslel, že z toho spadlo, no, tak možná to MSV7760, zůstalo. calling Sevastopol traffic control. We're carrying 3 passengers on a Wayland. Utani Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside over. This Waits, Colonial Marshal, Sevastopol State. Vážné problémy. Hello, Marshall? Co by mohlo být ten Marshall, vetřelec? this is the Torrens. Say again? The station's comms seem pretty screwed up. Oh, so cool, our fitted skafandry. Samuel's suit with a Taky radio žluté. booster. I can only keep the Torrens in transit for 24 hours. You'll have heard from us by then. Safe trip. No, i se štítkama, se jménama. Stand by. My contract doesn't cover bloody space walks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you. Ta brýlatá je roztomilá. Depressurize now. Fuck. Eating
on me, Taylor. You too, Samuels. Affirmative. A jdou skočit, paráda. Sebevrazy. What happened here? My God, Ripley. You're doing good, Taylor. To je Taylorová. Ne. Jauhajc, to musel bolet. Ale ne, přišli jsme od Taylorovou, tam měl hezký kukuť za těm brýlema. Ach jo, já jsem se těšil, že ji tam budu mít. To v tom skafandru vypadalo vážně hezky. To má kliku, že se chytla teda. A co to bylo? To vybouchlo nebo? Co se jim meteory? No nic. A tady už stáváme. Jo, teď uděláme menší střih. Tak, promiňte za menší střih, ale po baráku mi pobíhala spousta lidí a dělali tu kravále, já jsem nechtěl, aby to tady bylo slyšet. Takže jdeme dál, počkat. Kam teď? Najdi pomoc. Pomoc. Haló. Je to nějaký zamlžený. Aha. Tak jsme slíkli právě ten. Máme hezčí, žlutý. Ten je cool. To si vyfotím. Promiňte tyhle ty pauzy, ale rád si fotím prostě z té hry, protože ta se mi vážně líbí, hodně se povedla graficky. Teda, viděl jsem možná lepší, ale ty detaily jsou vážně hustý. To něco přečíst nejde, to je jedno. Šedivej, prázdnej, no, jdeme dál. Terminály. Jak mám vědět, kde jsou terminály? Jo, tamhle. Tak, máme tady první uložení, ale ještě můžeme chvilku hrát, takže jasně, že to chci přepsat, co bych asi jiného chtěl. Když tam ne, tak se to neuloží, ne? Snad. To je něco? Ne, louter nic není. To je nějaká tma. To mi vůbec nelíbí. Ups, máme zavřeno. Tak to je hezké. Kudy projdu? No to je krám, to je neviditelná zeď, to já nemám rád ve hrách. Ale máme tady šachtu. Akorát nevím, proč ji mají takhle osvětlenou. Co pak tady běžně chodí lidi? Šachta větrací má být na vítr, ne na to, abyste tady chodilo jako s kratkama. Možná úsporný by tady mohly být jako je tato, nebo nouzovka. Doufám, že mě něco nevybavne teďko. Ha, jsme na druhé straně. Ale to pěkný, to. Další foto. Zatare se dveře. Co je tohle? Tady taky nejde otevřít. Wow. Tyjo, dáme tohle jsou životy, aha. Ha, to jsem nevěděl. Jsem si teď všiml, že mi to ubralo.
Juhu, mám světlici. This'll help. Tohle pomůže? Nesvítí? Jo. Harkam. No, toto je světlo teda. To je chlívácký světlo, tohleto. Počkat, tohle je... na kufry, ne? Ale je to možný. To někde na letiště nebo kde? Sítě nějaký. A jo? Musí být ráj pro vetřel, co tady. Šplhát. Ne, to je bůl. To je blbá, ona zahodila tu světlici. Můžu si vzít? No, to je super. Co když ji budu potřebovat? Jsem měl proběhnout radši pod mě. Tak třeba příště. Tak jdeme sbírat, co tady můžeme sebrat? Odpad? Ale jo. Z odpadu se dělají ty nejlepší věci. Například iPhony jsou z odpadu taky. Ne, nemám rád Apple značku. Hello? Anyone here? Teď se na mě něco vybav, ne? Tak se leknu a zbudím mýho synovce. Tady asi nespí, spíš mě poslouchá, ale nevadí. Ne, neboj zdravit. Together future. Tady je terminál, jdeme použít. Ečkem. Ještě jo. Jsem dělal pomalu? Nebo to mám dělat 3krát? Tyjo, viděli jste ty chytrý hodinky, jaký má na ruce? No to je jedno. To je použít terminál. To je doba, než to načte, tyjo. Už lítají mezi hvězdama, mají takovýhle křápy počítače. Čekám, můžu hledat na skrýzu, co? No, tohle si pročteme u dalšího pohledu. Jak už nevím, jak dlouho už natáčím, tak raději to ukončím, ať není video příliš dlouhé. Tak, doufám, že se vám video líbilo a u dalšího pohledu ahoj! Kuku!